Dám rozhovor, vole, a rozpájou. Takže, velí pájo, jak se cítíte při dnešním utkání, co to říká taky byl zápas? No co je slunce, co je moce, no pájo, no! Jasný, a co říkáte, tak to dnešní utkání? Já vím, vlastně se jednoho kola, co říkáte, nastup letošní sezóny. No hebel, blé. Děkuji vám za rozhovor a uvidíme se příště. Ty jsi bůh. Já se do vychce.